technika to je pro mě prostě taková absurdní věc, kterou vůbec nikdy nebudu ovládat. No já nevím, třeba různý věc, jako počítač třeba, mobil. Něco na mobilním telefonu. Něco, co prostě se pořád vylepšuje, co pořád jakoby spěje, co má budoucnost, že jo? Změnit pohled veřejnosti na vědu. To je cílem festivalu Týden vědy a techniky, pořádaný Akademií věd České republiky. Fascinace světem, tak zní moto 13. ročníku, kde se návštěvníci mohou přesvědčit, že věda není nuda. Klíčovým zdrojem toho poznání tak jsou přednášky, výstavy, dny otevřených dveří nebo exkurze. Program nabídne více než 500 akcí nejen v Praze, ale i v dalších městech. My jsme posílali hlavně interaktivní program právě v budově Akademie věd na Národní třídě v Praze. Je těch interaktivních expozic hned několik. V tomto sále bude interaktivní expozice Místo činu, kde bude vlastně návštěvník moci vyřešit vraždu těmi vědeckými postupy. Primárně je festival určen pro studenty středních škol, ale během let si získal i širokou veřejnost. Určitě vás na to zvu, protože budova Akademie věd vždy důstojná a krásná, tak se na těchto 14 dní promění v Science Centrum. Návštěvníci festivalu Týden vědy a techniky mohou nahlédnout do laboratoří vědeckých pracovišť a poznat, že vědcům může porozumět opravdu každý. Pro Akademii věd Lucie Šprinclová.